Vítám vás u dalšího dílu z hry MXGP3, ano je to tak, máme tady dneska velkou cenu České republiky v Lokti, trať, na kterou teda já hodně dobře vzpomínám, protože jsem tady vodil řadu závodů v reálném ježdění, dost dobře všichni víte, že jsem jezdil motocross. Taky samozřejmě mám i tady takových pár špatných vzpomínek, měl jsem tady řadu zranění, takže se ve mně mísí takový ty pozitivní pocity s těma negativníma, ale to si myslím, že dneska o to bez nejde. Loketská trať je jedna z nejtěžších tratí v kalendáři mistrovství světa. Už jenom díky tomu, že je posazena v kopci, je tady spousta těžkých pasáží, těžkých úseků, který si vyžádají, nebo který vyžadují patřičnou sílu a patřičnou techniku, takže se máte dneska na co těšit. Chtěl bych to samozřejmě zajet trošičku líp než Mantově, protože kdo viděl předešlý díl v Itálii, jak jsem říkal Mantově, tak konečný výsledek výborný, ale ten průběh toho závodu byl teda, já jsem se tady hodně zapotil, protože jedeme o černou tabulku, jedeme o titul mistra světa a nemohl jsem si dovolit nějakou větší chybu, že bych třeba ztratil větší počet bodů v celkovém pořadí, musel jsem to prostě udržet, ustát a hodně jsme tam dojížděl, já jsem tam hodně padal, hodně jsem tam dojížděl, stahoval, bylo to takový hodně natěsno, takže dneska bych se tomu chtěl vyvarovat, samozřejmě čistější jízda, zopakovat start, to si myslím, že by bylo asi super, protože řada z vás mě tam chválila za nejlepší start. Ano, je to tak, podařilo se mi to trefit, náhodou teda, ne nějak jsem to úplně extra potom nešel, ale podařilo se, takže výborný počin, co se týče startu, a tak jako celkově tu dnešní cenu, velkou cenu, jet sklidněž, ale dost dobře všichni víte, že co si přeju já jedna věc a co se stane druhá věc, takže uvidíme, jak to teda dopadne, ale samozřejmě top trojka asi nezbytně nutná, pokud teda chceme udržet ztrátu, máme tam dva body, pokud se to dobře pamatuju, aby nám neodskočili, takže je potřeba zajet i dneska, i do konce sezóny, kvalitní výsledky. Tak já si myslím, že takhle na úvod to stačí a bylo to dost výživný teda a pojďme na to, proč jste sem všichni přišli a to je samotný závod, takže jdeme na věc. Tak my opět tady startujeme z pravé strany, která je asi nejméně výhodná, ale to, o to vůbec nejde, protože my dost dobře víme, že máme dost času na to stáhnout ostatní nebo chyby, který vytvoříme ještě napravit. Máme 10 kol před sebou, takže máme dost času a jdeme na věc. Říkám, zopakovat start, zkusím. Tak to se mi dvakrát nepodaří, viděli jste, že jsem vystartoval předčasně a vodost teda, takže start z Mantovy se nepodaří. Já tady zkusím teďka na vnějšek stáhnout, abych tady přidal co nejvíc jezdců. O, byl tam pád, byl to Kelvin Flanderen, mám takový pocit, takže ano, je to tak. Takže jsem tady vytvořil pád a vidíte, že ten start nebyl úplně ideální, mám zkomplikovanou situaci. Vystartoval jsem tam o něco dřív, jak jste mohli vidět, takže ten start mi, jak říkám, ještě jednou vůbec nepoved. Máme před sebou tovární TM-ku, vlastně v rukách Samuele Bernardiniho, velice dobrýho Itala. Ze severní Itálie mám takový pocit, že pochází Samuele Bernardini, ale to taky mám na okraj. Pak tady máme tovární KTM, kde tady nesmí chybět Jeffrey Herlings a Lotyš Paul Jonas. Tady jezdíme teďka, jedeme kolem boxů, které jsou takhle posazený nahoře a z těch boxů je krásně vidět na celou trať. Máme tady menší chybičku, ale vůbec nevadí, jsme stále osmí, takže do té desítky jsme v pohodě. Teďka tady poměrně Zaragoza, takže bacha na něj, s ním jsem měl taky pár takových problémů už v několika závodech. Vidíte, že ta trať je teda hodně obtížná. Kdo ji nezná z reálního ježdění nebo vlastně z první sezony, kterou jsme objížděli s Benem Townlem, tak teď se může podívat. Já sám za sebe musím říct, že jsem tady jezdil opravdu jedna z nejtěžších tratí, na který jsem jel. On se to možná nezdá, ale nebo lajkům se to jako nezdá, ale věřte tomu, že tahle ta trať vám vezme hodně sil a obě tady pro amatéra, jako jsem byl já, 20 minut plný palbě takzvaně je něco, co nechcete zažít tu bolest, takže určitě motokrosaři mi tady zapravdu, jak bolí vytvrdlí ruce, takzvaně, jak říkáme, takže tady v Lokti je to dvojnásobek, než třeba na jiných tratí. Tam jste mohli vidět v té prudké zatáčce, po té lavici, po té irské lavici, jak se ji říká, tak tam má umělá inteligence takovou menší chybu, tam jich hodně padá, já jsem toho byl svědkem, i když jsem tady třeba jezdil za kamerou nějaký závody si občas dám, tak jsem toho byl taky svědkem, že tam hodně jako ta umělá inteligence padá, takže tam trošku je chybička, tam bychom mohli nahrabat nějaký místa, ale vidíte, že se mi nedaří úplně chytit to. Výborný tempo, já jsem šestý, tady před Alvinem Eslundem a Vševoldem Brilakovem z Ruska je už menší ztráta, takže budeme muset zabrat, máme druhý kolo teprve, ale aby nám neodjeli nějak značně,
vůbec nebyl dobrý. Nicméně vyšla Jeremy Seaver. Tomu se to pokusím vrátit. Oh, Zaragoza, jak jsem přilít, viděli jste to? Že opět pikáme na špatný start. To zkusíme na vnitřek, výborně. Teď mi to povedlo, teď to stánu taky, opět výborně, super. Teď se mi to povedlo tady hlavně nepřelítnout. Co tady dáme vnitřek, super, jsme čtvrtý. Takže teďka pozor, teďka přijde ta pomalejší pasáž na tu irskou lavici, jak jsem říkal. Tak a plnej plyn. Ten výjezd nebyl úplně ideální, ale tady tu zatáčku jsem myslel. Tady se podívat, tak ona je docela prudká, tam popadalo hodně jezdců. Neříkám, že každý kole občas se stane. Občas se stane, že tam ta umělá inteligence má trošku problémy, takže... To je taková chyba, který jsem si všim. Teda tady je v lokti. Jinak odjela se velká cena Nizozemí, druhá velká cena po Argentině. Nizozemí ve Falkensvárdu. V MX2 to suverénně vyhrál Lotyš Paul Sionas, který vyhrál obě dvě jízdy. Opravdu excelentní jízda. Jak jsem říkal, tak je nejlepší Lotyšan v historii motocrossu za Lotyšsko, takže Polsi u nás opravdu krásná jízda na písku, tovární KTMka, suverénní jízda, obě dvě jízdy, jak jsem říkal, tak vyhrál. Druhý byl Španěl, opět asi jeden z nejlepších Španělů v historii, už teďka pokořil, troufnu si říct, Joseho Butrona, který je taky Španěl, pochopitelně. Tak je opět jeden z nejlepších Španělů, talentovaný Španěl, Jorge Prado Garcia celým jménem. Byl první i v druhé jízdě druhý, takže ten doplnil double KTM kitovární. Jorge Prado Garcia si na Polsiona se ani neškrt, ale druhý místa v obou dvou jízdách, taky krásný výsledek na takového mladičkýho Španěla. No a potom tu dvojici doplnil Thomas Kier Olsen. Dán mám takový pocit, jestli se nepletu, jak je z Dánska, na tovární Husqvarně, ten byl v obou dvou jízdách třetí, takže tady se vůbec nic nezměnilo, vlastně v jízdách obě dvě jízdy vyhrál Polsinas, pak byl dvakrát druhý Jorge Prado Garcia a potom dvakrát třetí Thomas Kier Olsen. Docela překvapil svým výsledkem Konrad Mivsi, pokud to čtu dobře z Velké Británie, určitě víte, o koho se jedná, za Hitachi Revo KTM, čtvrtý místo, krásný počin, takže Konrad překvapil, jinak bývalý jezdec tovární KTMky. Tenkrát ještě mám pocit, s David Poutiesem jezdil mistrovství Evropy, pokud se nepletu. Takže to byly ve zkratce MX2, no, v MXGPčkách. Tam se opakovala tak trošku situace z Argentiny na prvních dvou místech, protože tam bojovali společně opět tovární KTMky. Tony Kyrelly, máme tady pát, sakra práce. Že zatím se mi lokti nedaří, já jsem se tady zakecal teda, ale vůbec se mi nedaří dostat aspoň to třetí místo. Pojďme si to dopovědět, jak to dopadlo v tom Valkensvárdu, tak tam obou dvou jízdách vlastně se opakuje, jak jsem říkal, souboj továrních KTM, jak Tony Kyrelly a Jeffrey Herlings, kdy Jeffrey Herlings vyhrál obě dvě jízdy, ale zase musel dotahovat, protože výborný start měl opět Tony Kyrelly, který v obou dvou jízdách odstartoval výborně a tak do půlky závodu vždycky ved, ale potom to neměl pád v první jízdě, pokud se pamatuju dobře, a Jeffrey Herlings neměl tak jakoby větší práci ho předjet ve druhé jízdě, nebo teď jsem to možná prohodil, ale možná jo, bylo to ve druhé jízdě, pokud mě opravte, ve druhé jízdě tam už Tony Kyrelly neupad, ale byl předjetý Jeffrey Herlingsem. Takže Jeffrey Herlings na písku opět řádil, jeden z nejrychlejších mužů na tomto povrchu a vyhrál obě dvě jízdy. Pak byl druhý Tony Kyrelly a třetí místo celkově měl opět tovární Husqvarna v rukách Gautiera Paulena. Takže to byla velká cena Valkensvárdu v Nizozemí, druhý podnik mistrovství světa, tak ve zkratce byste věděli, jak to dopadlo. Určitě koho to zajímá, tak se už určitě to ví nebo se podívá. Jak to dopadlo dál, to byly první tři místa. Pojďme sem do závodu, máme pátý kolo, půlku závodu. Já tady naháním Briana Bodgerse s KTMkou, jeho týmového kolegu Calvina Flanderena jsme sundali hnedka po startu, takže ten asi se trápí někde vzadu, trošku jsme mu asi zkazili závod, potom se podíváme, jak dojel, to by mě zajímalo, jak zabojoval a utočíme tady na třetí místo, ale první dvě místa jsou asi hodně daleko už.
Já jsem to tam zase opět zpomalil, ten můj postup, ne, jsou tamhle, dobrý, tak ještě jsou na dosah. Já jsem ten můj postup trošku zase zpomalil tím, že jsem opět upadl. Udělal jsem nějaký chyby, výborný, předjetí, jsme třetí, dámy a pánové, takže super. Zkusíme dojet tu první dvojičku, teď jsem to hodně přelít, ale chce to hnedka plyn. Takže já jsem to opět zase zkomplikoval nějakýma chybičkama, nějakýma pádama, ale není to tak dramaticky jako Mantově. Takže uvidíme, co s tím ještě udělám během těch pěti kol. Tam jede Alexander Tonkov, teďka co jsem tak postřeh. Pokud jsem to stihl dobře. A ten druhý nevím, kdo je, to jsem vůbec nestihl. Tam se mi tak myhlo jen tak jako to Tonkov, to off. Takže mi tak napadlo, že by to byl Alexander Tonkov na Yamaze. Uvidíme, co se s tím dá ještě dělat, jaké dojedu, jak se mi to podaří. Na těch proskakovákách prolítnout rychle. Nějak asi hodně velice těžká technická pasáž, i když takhle na oko to nezdá, tak potřebujete tam hodně plynu a dobrou proskakovací techniku na motorce. Dobrý postoj těla. No, ať se mi to vůbec nepovedlo, jsem tam dvakrát jako přidal, zatočil jsem tam, takže ten průjezd nebyl úplně ideální, to zkusím na vnitřek, aby jsem tam zase nenajel do toho tobogánu ostrýho té bariéry, která tam je. A jo, přijde mi, že dojíždím, řekl bych, že pomaličku je dotahuju a je to tak, protože když jsem projížděl tady, tak oni skákali z toho zubu tady dolů, z toho takového dvojáčku od skakováku, myslím tady tam. Takže dojíždíme, výborně. Mám ještě 4 kola, to by mohlo klapnout, já bych tady samozřejmě chtěl vyhrát, jak jinak, na domácí velký ceně. Doufám, že se mi to podaří. Zkouším teda tu rychlejší stopu, venek, vnitřek a opět venek. Jo, je to tak, je to Alexander Tonkov, teďka druhej, jste mohli vidět. Opět nám myhlo to jeho jméno. A víte, opět chyba, a teďka jak jsem tam koukal, co tam ten Alexander Tonko vyvádí, tak jsem provedl taky chybu a opět jsem se připravil o boj. Musíme ho opět dotahovat a ten první jezde tam nám tam ujíždí. My budeme vidět, že do 7. kola jsme v posledním sektoru Lokecký tratě. Opět tady máme ty slavní proskakováky. Jens Getemann spadl z 15. místa, jen tak informuju, že Jens Getemann měl pát, ale to je vůbec pro nás nepodstatný. Pojďme po Alexandru Tonkovovi. Určitě chceme jeho třetí místo za každou cenu. O tom není sporu. Tak teď? Ne, ještě ne, ještě jsem byl daleko. Zkusíme to teďka tady tý dotáčce. Když on tady taky volí vnitřek, takže nebude v žádný nevýhodě. Teďka zkusím takhle to obět. Neskákat do toho kopce, výborně. Teď bude o tom to podržet. Co tam vypadá, kdo tam je? Je tam Beno Paturel na Yamaze, takže dvě Yamahy. První, druhý místo. Takže se to trošku dalo předpokládat, že Beno tady bude tvrdit muziku. Jinak Jeffrey Herlings je asi hůř jak třetí, to pochopitelně, když první je Beno Paturel, druhý jsme my, třetí Alexander Tonkov. Takže pokud to takhle dopadne, dámy a pánové, my teda dojedeme první a Jeffrey Herlings dojede tam, kde je teďka. Což je asi čtvrtý místo a horší, tak bychom mohli převzít červenou tabulku. Já jsem teďka tady převzal první místo, nevím, pánové, jste mohli vidět. Takže teďka máme na dosah vítězství ve velké ceně České republiky. 7. kolo, ještě 3 kola do cíle. My opět vyjíždíme do poslední pasáže Lokecký tratě. Teďka to zkusím už udržet to první místo, doví si to v pohodě. Tam je zase zbrzdil mě ten start, to uznávám, ten start nebyl úplně ideální. Opět jsem se to trošku zkomplikoval, musel jsem víc makat na trati a nemohl jsem si jet takovou tu svoji pohodičku. Jeremy Sievers 12. místa měl pát. Takže opět jsme museli makat, stahovat, ale podařilo se. Teďka hlavně žádnou chybu nevytvořit, žádný pát. A mohli bychom to tady dovízt do cíle. Ojoj, tak teď jsem to tady málem přivolal, jste mohli vidět, že teď jsem chytil málem pěkný štafle. Málem jsem šel na hubu, už to musím takhle říct, žádný jiný slovo mě nenapadlo, omlouvám se. Tady to chce asi bez toho skoku to vyjíždět, aby nás to nezpomalovalo, tam to stejně nedoskočíme nahoru. Tady zvolíme vnějšek, stáhneme to na vnitřek, aby jsme tam nevěli do té. Ojoj, tak teď to je masivní teda skok, který jsem teda nechtěl. A opět mi to Beno Paturel vrátil, takže nedaří se mi Benotovi ujet. Jak můžete vidět, a to první místo není vůbec, ale vůbec jistý. Takže budeme muset máknout, máme 8. kolo.
Vidíte, že to odsýpá docela rychle. Tady ta pasáž mi nešla ani když jsem tady jezdil, protože no, tam se často vědou koleje. Takzvaná jedna stopa, vy nemáte na možnost si vybrat. No, ještě maximálně dvě, tam ještě do toho tobogánu se ještě dá opřít, ale tam to není úplně až tak vždycky výhodný. Pole situace, jak je to tam vlastně rozjetý, ale jsou tam většinou dvě stopy jenom. Tak a je to tady opět pro skakováky. Budeme výjíždět do předposledního kola, do devátého kola, jsme na prvním místě. Takže červená tabulka je na dosah, můžeme si ji vzít zpátky, máme tady možnost vrátit si ji zpátky, ale uvidíme, ještě to necháme otevřený, protože ještě se může stát lecos. Tak zase jsme teda Benotovi ujeli, pokud teda neupad. Ne, je za náma, stále se nás drží, takže nechal jsem se zmást, ale je hodně nalepený na nás, takže jak říkám, musíme jít naplno a neudělat žádnou chybičku a mělo by to klapnout. Pozor tady, výborně, se mi to podařilo projet docela rychle. Teď jsem úplně nechtěl ten vnitřek, ale se dá dělat, tady to na ten vnitřek musím dát. Tak opět věnšek stáhnout, tady se opřít a vyjet to takhle krásně. Jinak vlastně z Lokecký tratě jde krásně vidět Lokecký hrad, kdo se tady nebyl, tak vlastně z té cesty, jak se tomu říká, z toho skoku dolů, potom cíli, jak vlastně máte tu zatáčku, já vám to potom ukážu, tak z toho největšího skoku dolů, to je takový strašák celý Lokecký tratě, protože tam už se rozbila řada jezdců, dámy a pánové, řada profíků i amatérů, i já jsem se tam rozbil, takže tam to místo je velice takový inklinovaný a byl tam vlastně i smrťák loni, jak jsme si říkali, tak ve třídě 85 tam zemřel mladý závodník, takže to místo je hodně takový osudný pro některý závodníky, pro některý závodníky vlastně fatálně a jde z toho skoku i takový trošku strach, vlastně i profíci tady v mistrovství se toho nemají moc extra rádi. Je tady z toho skoku jde krásně vidět Lokecký hrad i na celý starodávný město. Je to právě tady ten skok dolů. Tady není úplně tak stvárněnej přesně, protože ta dopadová hrana je daleko ostřejší a daleko těžší je to na dopad než tady ve hře, ale byl to právě tady ten skok, který je tak prosnulej a tak těžký. I když vlastně se nezdá, že by to bylo těžký, ale je to těžký to trefit na ten dopad přesně, protože tam jak jste trošičku delší, tak rozjípáte, jak jste kratší, tak samozřejmě taky. Tak kde je Beno Paturel? Zdá se, že jsem mu trošku jeli, je to tak? Máme tady poslední kolo. Vypadá to, že by jsem to mohl vyhrát. Necháme to ještě samozřejmě otevřený, ale se potřebuji podívat, kde je ten Beno Paturel. Jo, tak ten je daleko, dámy a pánové. Tam se něco stalo asi, že bychom takhle Benotovi ujeli. On tam musel asi udělat nějakou chybičku, pravděpodobně tady ty zatáčce. Pozor na ten banner, je, teď to bylo teda jen tak. Chce to se uklidnit, já chvátám rychle dopředu, ale možná zbytečně. Je to víc na jistotu, opět chybička. Pozor, to mi nebylo dobrý, bych teďka spadl. To jsme byli svědky vlastně Velké Británii, že jo, Major Basin. Tam jsem udělal pěknou chybu v poslední natáčce nebo předposlední natáčce a přišel jsem tam o bednu. O druhý místo mám takový pocit, že je to tak. Je to tak? Tak a teď už se asi nic nestane. Vyhráváme, dámy a pánové, velkou cenu České republiky v Lokti, naší velkou domácí velkou cenu v Lokti. Já jsem strašně moc rád, že jsem to dal. Takže super. No a my pravděpodobně budeme mít zpátky černou tabulku vedoucího jezdce celkového pořadí. Pojďme se podívat na výsledky, jak to dopadlo tady. Takže my jsme vyhráli, druhý byl Beno Paturel, nakonec jsme mu ujeli o 13 sekund, takže na to, jak byl na nás nalepený před posledním kole, tak v tom posledním kole jsme mu trhli, tam asi udělal nějakou chybu, pravděpodobně. Třetí Alexander Tonkov, čtvrtý Brian Bodgers a pátý Švéd Levin Oslund. Jeffrey Herling, za mě a panem byl až šestý, takže tady to je úplně jasný, že červená tabulka je zpátky. My jsme teda získali 25 bodů a Jeffrey Herling získal 15 bodů, takže my jsme získali o 10 víc, takže tam bude náskok 8 bodů, pokud mi dobře počítat. A je to tak, umím dobře počítat, my máme zpátky, dáme a pánové, černou tabulku,
výborně, výborně, výborně. Druhý Jeffy Herling, jak jsem říkal, se ztrátou 8 bodů. Třetí teda Beno Paturo, tam už ta ztráta je větší, 254 bodů. Alexander Tomkov z Ruska, 218 a pátý Brian Bodger z 291. Takže červená tabulka je zpátky. Teď už bude teda na mě to pozbytek šampionátu, protože tady ten závod byl 13. z 18. Takže jsme skoro. No, dalo by se, ještě dost práce nás čeká, ale blížíme se k závěru šampionátu, takže teď už by to chtěl tu černou tabulku nepustit a ten náskok si budovat postupně, máme menší prací, větší a větší, to by bylo úplně super, úplně fajn. Pojďme se teda podívat, takže černá tabulka je naše, máme ji zpátky a pojďme se podívat, co nás čeká příště jako další závod. 14. závod, je to tak? Nás čeká belgický Lommel, takže opět písek. Tady na ty trati mi to docela jde, musím říct, že tady ta trať mi svědčí, jak jste byli svědky i minulý sezóně, tak vlastně s Benem Townlim ve třídě MEGP na 450 Suzuki. Tak nám tady docela šlo, takže necháme se překvapit. My jsme tady vlastně jeli i mistrovství světa na národech, mám takový pocit, to tak. Pokud se nepletu, takže tady mi to svědčí, tady mi to jde. Tady máme bránu Holshot, klasika Fox. Pak máme tady Monster bránu, opět. Ty skoky tady nejsou takový, nejsou tady tak velký, nejsou tady tak takový jako, je to spíš technická trať zatáček a terénu, takže belgický Lommel, další závod, dámy a pánové, máte se na co těšit a černá tabulka je zpátky, takže teď už jenom to udržet a jet si pro ten vysněný titul mistra světa. Tak jo, vám poděkuji, že jste to koukali sem, děkuji vám za pozornost, belgickým Lommel naslyšenou příště a sledujte Facebook našeho YouTube, tam se dozvíte spoustu zajímavých věcí, i když třeba vyjde video, nebo že vyšlo nový video, takže určitě tam dejte like, ať o ní nepřijdete. Když tak si připojte na Discord, občas tam chodím, i když teďka nemám moc času tam sama pokecat, tak chtěl bych tam nejbližší budoucnosti zavítat, takže opět zkuste i Discord, jsou tam i nějaký lidi s nimi, můžete taky si něco pár napsat nebo pokecat, jsou tam strašně fajn lidi, takže se tam zavítejte, já vám poděkuji ještě jednou za pozornost, mějte se krásně, naslyšenou v Lommlu a motocrossu zdar příště, ahoj!